Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na rozborku téhle krásky. Jedná se o Mossberg 590 A1. Je to verze Magpul, tedy s Magpulovou pažbou a s Magpulovým podpažbím. Rozebereme si to tak, abychom viděli všechny podstatné části, nebudeme si sundávat pažbu a podobné věci. To můžeme nechat na trošku jiný video, nicméně, už se nemusíme ničím zdržovat a jdeme na to. Co budeme pro rozborku a sborku potřebovat? Standardně to jsou 3 věci, je to pin tool, například od Glocku, potom imbus na povolení pažby a školní náboje, abychom si na konci ověřili funkcionalitu, zkrátka, že jsme to složili správně a že všechno funguje tak, jak má. Od pojistky, podávání, zkrátka úplně všechno. Na začátku jakýkoliv manipulace, ačkoliv jsme to udělali třeba už před hodinou, vždycky je potřeba ověřit si, že ta zbraň není v nabitém stavu. To znamená, vezmu do ruky, stáhnu před pažbí, zkontroluji si nábojovou komoru, zkontroluji si trubici, všechno vypadá dobře, stáhnu dopředu a provedu ráno jistoty. Vím, že spousta lidí z vás ráno jistoty nedělá, nicméně v okamžiku, kdy potom provádím rozborku, tak nerad funguji s nataženým spoušťákem, takže v tomto případě rána jistoty nikdy neuškodí. V okamžiku, kdy s tou brokovnicí nebo s jakoukoliv dlouhou zbraní takhle manipuluju, většinou mám uvnitř školák, který mi trošičku ochrání ten zápalník, aby se mi zkrátka úplně nerozbíjel, aby mi neodcházel těmi věcma. Nicméně tady v tomto případě samozřejmě uvnitř mít nemůžeme, jelikož budeme brokovnici rozebírat. Takže zbraň máme v bezpečném stavu, máme zase cvaklou pojistku a teď se do toho můžeme podívat. Spousta z vás určitě brokovnici má, spousta z vás určitě ví, co s tím, nicméně po toho jsme tady, abychom těm, kteří to nevědí, ukázali tu správnou cestu. Osobně začínám tím, že sundám vždycky hlaveň. To znamená, tady vepředu máme takovou matici, která nám to vlastně utahuje a drží nám tu hlaveň, fixuje ji na tom svém místě, kde má být. Brokovnice jsou úplně jednoduchý, já si to vlastně můžu jenom vzít, otočit si to, povolit si tu přední část, kompletně celou si ji ošroubuju, položím například takhle sem, ať to vidíme, co všechno tady potom budu mít vyrovnaný. Tak, teď si to můžeme otočit zpátky a osobně vždycky vyndávám hlaveň, když mám to předpažbí nebo to podpažbí zhruba na půl cesty. To znamená, můžu přetáhnout, můžu si to odložit a krásně tu hlaveň teďka vlastně jenom vytáhnu. V tuhletu chvíli se dostáváme k takové části, která může být u každého trošičku jiná. V okamžiku, kdy máte standardní pažbu, nemusí to být takový problém, ale jsem tak nějak zvyklý na to, že u těch Magpulových pažeb to zkrátka drží maličko jinak a může se vám stát, že ten čep, který nám vlastně drží ten spoušťák na svém místě, nepůjde vyndat bez toho, aniž byste tu hlaveň, nebo respektive tu pažbu, abyste ji povolili. To znamená, tady v okamžiku, kdy to potřebuji sundat, už přichází do akce pin tool, jenom si vlastně odklopím tuhle krytku a povolím ten šroub. Opravdu stačí ho povolit jenom, dejme tomu, o čtvrt nebo o půl otáčky, nemusím to mít úplně rozmontovaný, jelikož nám stačí jenom povolit vlastně ten systém, aby se trošku uvolnil a díky tomu my jsme se mohli dostat potom dovnitř. V tuto chvíli si vrátím předpažbí zpět do přední polohy, aby se mi to všechno zacvaklo. Otočím si, můžu vytáhnout čep, dám si ho někam, aby mi nezapadl a ten spoušťák už můžu úplně v pohodě vytáhnout. Vytahuji tím způsobem, že si to chytnu za ten lučík a začnu ho pomaličku z téhle strany vytahávat nahoru a pak ho jenom vyklopím. V okamžiku, kdybyste měli ten spoušťák natažený, to znamená to bicí kladivo v zadní poloze, tak by se vám mohlo stát, že o to někde zavadíte a vypustíte si to dopředu. Proti palci je tam poměrně silná pružina, takže to vůbec nemusí být příjemný. Spoušťák si odložíme taky takhle pěkně dopředu a kdybychom chtěli vytáhnout vlastně ten závěr zevnitř, je to úplně jednoduchý. Já si jenom vrátím zpátky pomocí toho podpažbí ten systém zhruba doprostřed, tam to uvidíte, je tam proto takový pěkný výřez. Vrátím se to zhruba doprostřed, můžu si vytáhnout ty podávací lišty, které máme na stranách, aby mi tam nepřekážely a víceméně to potom jenom vytáhnu nahoru. Ta část je ta vodící, která nám to vlastně tahá sem a tam
a ten samotný závěr potom vytáhnu směrem dopředu. Je to fakt easy, není na tom vůbec nic složitýho. V okamžiku, kdybych si chtěl ještě sundat to podpažbí, tak úplně v pohodě můžu. Úplně mi stačí jenom vlastně si srovnat tyhle vodící lišty, které tam jsou, vytáhnout si je směrem nahoru a můžu to kompletně celý vytáhnout. Tak je vidět, teď už nám tady spadnou podavač a kdybych chtěl, tak to můžu vlastně kompletně celý takhle rozdělat a potom už si v tom dělat, co budu chtít. Prakticky teď vám zbylo jenom sundat nebo respektive rozebrat to podpažbí, nahradit ho nějakým jiným. Tady máme Magpul, můžeme tam dát originál nebo tam můžeme dát nějaký dřevěný a samozřejmě můžeme sundat ještě i tu pažbu a zevnitř rozebrat ten podávací mechanismus, ale nemyslím si, že to je úplně potřeba, jelikož tohle z toho opravdu stačí na ty základní věci, které s tou brokovnicí budete potřebovat dělat. Tak, zase pěkně zpětně, kdybychom to chtěli vrátit, jenom si vezmeme to podpažbí, natáhneme si ho na tu trubici, teď si musíme dát pozor a dobře trefit ty lišty na svoji pozici, jinak se nám to tam nepovede dovnitř dát. Může se vám stát, že narazíte na pár odporů, je to tím, že oni mají vlastně spoustu různých pozic, ve kterých se mají zastavit a vy musíte jenom potom rukama vlastně ty pozice si upravit tak, aby vám to šlo zpátky stáhnout zhruba do té polohy, kam budete potřebovat. Takže úplně jednoduchým pohybem, když se vlastně podíváte dovnitř, zjistíte, že ta lišta tam má takový vedení a vy vlastně pomocí cvaknutí na pár míst můžete úplně v pohodě tohle vedení srovnat zase zpátky do sebe. Když to budeme chtít složit, všechno děláme jenom zpětně, vezmeme si závěr a tady si musíte dát pozor při tom sestavování, že tenhle zobáček musí zapadnout do tohohle protikusu, který je vlastně uvnitř. Bez toho vám to nebude fungovat, bez toho se s tím budete zbytečně prát, takže potom to v reálu má vypadat nějakým tímhletím způsobem, zkrátka pěkně v sobě zapadlý. To znamená, nejdřív si vrátíme zpátky ten závěr, dáme si ho na pozici, kterou potřebujeme, což momentálně je ta střední vyhrazovací část, kam vlastně teď budeme zandávat tohleto vedení. To si tam jenom zacvakneme, musí to být srovnaný, jak jsem říkal, aby to krásně do sebe zapadlo, aby jsme s tím neměli žádný problémy a v tuto chvíli my můžeme vzít to podpažbí a jenom to všechno do sebe zacvaknout. Prakticky ta vodící část má takový dvě vybrání, kam se nám úplně krásně potom zaaretujou ty vodící lišty. Následně potom jenom celý vrátíme směrem dopředu. V okamžiku, kdy máte zpátky vrácený ten závěr, nezapomeňte tam vrátit tyhle ty boční lišty. Je to úplně jednoduchý, jelikož nám to tady Mossberg udělal fakt takzvaně blbůzdorný. To znamená, že každá ta lišta má svoji velikost takového pinu, kterou vlastně úplně v pohodě vy umístíte na tu svoji pozici pomocí toho, že vlastně do té původní dírky nevejde ta druhá lišta, respektive jedna, jo, ale ta druhá už potom by tam vlastně byla úplně mimo. V okamžiku, kdy jsme si umístili ty lišty, vezmeme zpátky ten spouštěvý mechanismus, začínáme tím předkem, hezky tam zacvakneme ty protikusy a jenom to vlastně takhle stáhneme dolů. Samo se to zacvakne úplně bez problémú. Myslete na to, že musíte mít dobře srovnaný ty boční lišty, musíte mít to podpažbí v té přední poloze, aby vám to tam nikde spolu nehavarovalo a v tomhle okamžiku my už můžeme vzít klidně ten čep, který jsme si z toho vlastně původně vyndali a můžeme ho vrátit zpátky na svoje místo. Myslete na to, že je potřeba tomu občas trošičku pomoct a je to především kvůli tomu, že to máte vlastně povolený, takže nic nedělat silou, všechno jde dovnitř opravdu krásně zacvaknout. A to ať už máte Mossberga nebo Remington nebo podobný brokovnice, zkrátka tyhle systémy jsou opravdu easy. V okamžiku, kdy jsme si tady zacvakli, můžeme to klidně otočit a můžeme si zpátky vrátit hlaveň. Osobně, jak jsem říkal, stejně jako u rozborky, mám tu hlaveň nebo to podpažbí, dejme tomu v 1/3 až 1/2, pak už jenom vezmete hlaveň a umístíte si ji vlastně na tu trubici. V okamžiku, kdy to podpažbí nebudete mít dostatečně vzadu, zjistíte to úplně jednoduše, jelikož ono vám to tam vlastně nepůjde zašroubovat. Takže v tuto chvíli musíte jenom vzít to podpažbí a trošičku ho víc vrátit zpátky, jelikož jenom potom dokážete tu hlaveň zajistit na svém místě. Pak vezmu tu přední matici. Myslete na to, že je to potřeba dobře zajistit, jelikož samozřejmě tam vznikají obrovský tlaky a nikdo z nás s ním nechce čelit. Pak jenom vezmu vlastně ten imbus a zase pěkně dotáhnu tu pažbu. Podobně jako se všema věcma v té brokovnici a u ostatních zbraní věci dotahujte
citem. Úplně ideálně by se všechny šrouby měly dotahovat pomocí momentového klíče, který nám udá vlastně tu správnou sílu, na kterou se to má dotáhnout. Jedině tak potom to nebude přepnutý a zároveň ani povolený. Nicméně, že nemáte všechno opravdu s citem, je zbytečný to rvát zbytečně moc. Stalo se mi například u brokovnice, že jsem nějaký šroub měl opravdu hodně utáhlej a pak to může vést k určitým problémům s tou funkcionalitou. Tak, pažbu máme dotaženou, vrátíme si krytku a můžeme se na tu brokovnici podívat, jestli jsme ji dobře sestavili. Jak jsem říkal, bezpečný směr, takže se vůbec nemusíte bát. Můžu to vzít, stáhnout si to pod pažbí, podívat se, že mi všechno lítá tak, jak má. Můžu si vzít školní náboje. Pár se jich tam dát. Problém může být takový, že ty vnitřní lišty, které máme na obou dvou stranách, které nám vlastně způsobují to, že ta brokovnice je schopná podávat, budou třeba trošičku zkroucený nebo nebudou sedět tak, jak mají a potom to bude špatně podávat. Takže my v tomhle okamžiku jenom zkusíme přetáhnout. Krásně podalo. Bez problému vyhodila. Můžu zkusit pojistku. Funguje tak, jak má. To znamená zajištěná, spoušť mi nejde stisknout, odjištěná, spoušť mi stisknout jde úplně bez problémů. Poslední náboj. Stáhnu. Cvak. A úplně v pohodě. Jak jsem říkal, necvakám z toho brokovnicí na prázdno, snažím se tam vždycky školák, ale ne vždycky to jde. Tak, přátelé, já bych vám chtěl poděkovat za vaši pozornost. Ukázali jsme si tady pár pěkných záběrů, abych vám to trošku přiblížil, celou tu manipulaci a veškeré věci, které jsou k tomu potřeba. Takže rád bych vám poděkoval za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.